Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u bleskových zpráv, které dnes budou z pera Terezy Spencerové. A budou jenom tyto zprávy, protože ostatní od Boženky Whitingerové nejsou k dispozici. Svět při páteční ranní kávičce, tak zní titulek zpráv z pera Terezy Spencerové a začínáme první zprávou. Trump s Putinem se do konce roku můžou setkat ještě třikrát na oslavách konce první světové ve Francii, na východoasijském summitu v Singapuru a na G20 v Argentině. Můžou, ale nemusejí. Trumpovy tweety, podle nichž to Čína hackla Clintonovic e-maily, jsou jako z alternativního vesmíru, diví se čínský stranický tisk. Trump se prý v tureckém Erdoganovi, který ne a ne propustit amerického pastora, údajně namočeného v pokusu o vojenský převrat, hodně zklamal a prý uvidíme, jak to všechno nakonec dopadne. A ti zatrolení Evropani mají pro změnu ve zvyku kupovat si evropská auta a ne ta americká, postěžoval si. Takže zrušení dovozních cel na US auta v Evropě, jak navrhuje Brusel, je v uvozovkách nedostatečně dobrým řešením, převzato z rozhovoru pro Bloomberg. Trump prý teď nevidí žádný důvod k tomu, aby pokračovaly společné vojenské manévry s Jižní Koreou, které ukončil po svém summitu s Kimem. Rusko dodává do USA ropu, jen v květnu to bylo 15 milionů barelů. Nejméně 20 tureckých vojáků a jejich džihadistů za poslední dva dny při několika útocích zlikvidovali, ať už střelbou nebo odpálením náloží, kurdské IPG v syrsko-kurdském Afrínu. Jeden z agentů FBI na neveřejném slyšení ve sněmovně potvrdil, že FBI běžně vypouští do médií své v uvozovkách příběhy a po jejich zveřejnění je jako na zavolanou používá jako záminku k dalšímu postupu, soudním povolením, odposlechům a tak dále a tak podobně. Irán dál dodržuje své závazky vyplývající z jaderné dohody, od níž USA odstoupily, potvrzuje Mezinárodní agentura pro atomovou energii.
OSN má za to, že by Rusko a Turecko měli společně předejít masakru v Idlíbu, který by prý mohl vést k chemickému útoku, ať už prý ze strany režimu nebo Al-Kaidy, ale že je tam asi 10 000 teroristů, kteří mají být zlikvidováni. Revoluční. OSN vydává v uvozovkách povolení zabíjet a neukazuje s chemií dopředu jen na Asáda. Současně ale OSN snižuje počty teroristů v Idlíbu asi 5x, ale možná je to tím, že se tamní Al-Kaida drolí na několik menších, nejspíš už v uvozovkách umírněných teroristických skupin. Zatímco západní mainstream už přifukuje počty civilních obyvatel Idlíbu. Z týdne na týden už je jich prý přes 3 miliony, takže i Asadových obětí bude adekvátně víc. Opakuje se mediální model východního Alepa. Fascinující. Turecko v uvozovkách úzce spolupracuje s Ruskem a Íránem, aby podle Erdogana předešlo provokacím v Idlíbu, čili aby zabránilo Bílým přilbám a Al-Kaidě v Asadově chemickém útoku. Výstavba Nord Streamu 2 už začala na ruské straně, i když německý koncern Uniper oznámil, že v případě US sankcí končí, na což německá vláda konstatovala, že americký tlak je nepřijatelný. Se stejným tématem pojede v září do Moskvy maďarský Orbán. Má za to, že je pokrytecké, když Evropská unie povolí Nord Stream 2, který do Maďarska nedojde, a zařízne South Stream, který by do Maďarska došel. Jak mu v tom přítel Putin pomůže, není zatím jasné. Státní školy v Detroitu zakázaly žákům konzumaci pitné vody. Je v ní plno olova a mědi. Katolická církev v Austrálii odmítla, že by kněží měli povinně hlásit zneužívání dětí, o kterém se dozvědí při zpovědi. Ukrajina přišla s novou várkou sankcí proti Rusku kvůli stavbě mostu na Krym. Počítají s tím, že Evropská unie a USA ukončí obchodní činnost s 19 ruskými podnikateli a firmami. Fascinující, kdo všechno už Západu nařizuje, co má dělat. Z odtajněných předpisů telefonátu Borise Jelcina a Billa Clintona cituji: Bile, nepochopně špatně, pro své znovu zvolení potřebuju pro Rusko půjčku 2,5 miliardy dolarů. Clinton, co pak ti nepomohlo, když pařížský klub přeskupil vaše dluhy? Myslel jsem, že to do tvé země pošle několik miliard. Ne, ty přijdou až ve druhé polovině roku. Té první budeme mít kvůli podmínkám Mezinárodního měnového fondu jen 300 milionů. Problém je, že musím vyplácet mzdy a penze. Bez vyplácení mest a penzí bude velmi těžké jít do volební kampaně. Víš, pokud by se nám podařilo vyřešit to tak, že šéf Mezinárodního měnového fondu Kamdesus pošle 2,5 miliardy v prvním pololetí, možná bychom to nějak zvládli, nebo jestli bys to mohl zařídit přes vaše banky s ruskou státní zárukou.
Vážení přátelé, to byla trošku drahá vodka. Zaplať pán Bůh za Putina. Tož tak a s mým dovědkem skončily bleskové zprávy. Vážení a milí posluchači, loučíme se s vámi ze studia Kladna. Přejeme vám příjemný a ničím nerušený zbytek dnešního dne a brzy. Naschledanou.